To sú ale nezdvorili. Ešte som sa ani nestihol predstaviť. Moje meno je generál Grievous. Vítajte na mojej lodi. Proč sme tady? Kanceláři, Felixi, vítejte. Jak ste mohol? Jak som mohol, co? Zradit nejlepšího přítele. Myslíš chudáka Pauliho? Já jsem mu říkal, až do toho nestrká prsty. Ale on ne. Musel se v tom hrabat. Tak jsem musel odstranit. Doufám, že jste si pokecali. Mám vzkaz od císaře. Palpatina zavřete na můstek. A vám, Felixi, mám vzkázat, že jedno rukojmí stačí. Nebojím se smrti. Chopíte se toho, senátore? S radostí na závěr ti řeknu, že nejlepší přátelství neexistuje, protože přátelství je k ničemu. Komandére, napadnete je zleva. Jistě, pane. Kancléř s Ferixem budou na lodi generála Grievouse. Jak se tam dostane? Tudy, za mnou. R2, najdi kancléře a Ferixe. Našel jsem je... Znova. Tak za R2, najdi kancléře a Ferixe. Přistali dva Jediové. Tady jako důku chcel. Kancléři, jste v pořádku. A kde je Felix? Bohužel, Felix se zabili a mě si nechali jako rukojmí. Nečekaná návštěva. Anakine, společně! Cítím v tobě dost strachu a nenávist. Dobrá práce, Anakine. Dokonči to. Ale Jediové bezbrané nezabíjejí. Musí zabít hned. A Dooku rozhodně Obi-Wan žije, nenechám ho tady. Udělal si dobře. A děkuji, teď musíme mistře. Pryč. Děkuji, a vy jste? Co to bylo? Těší mě. Co to bylo? Dovolte mi připít na všechny, kdo mě zachraňovali. Ale velké díky patří Anakinovi, který porazil Dooka. Užij si to, Anakine, si hrdina. Velká gratulace, mistře Skywalker. Děkuji, a vy jste? Bail Organa, jsem nový senátor z planety Pandora. Těší mě. Co to bylo? Co to bylo? Asi jenom sen. Co to bylo? Dělat, když jsme přišli o hrabě? Asi jenom sen. Počkejte tu, radnice s tisárou. Musím sakant... Moje paní, vyšli jsme o hrabě Dooku a... Jeho oběť byla zapotřebí. Teď mám vyhlídnutého nového učně, silnějšího než byl Darth Maul a mocnějšího než byl Dooku. A vy jste teď novým velitelem armády. Tak, co vám řekl? Teraz jsem novým velitelem. Odletě na Mustafa. Skončesko nás tam najdu. Anakine, můžeš na Musím chvíli? Za kancléřem. Proto s tebou chci mluvit. Tak povídejte. Všiml jsem si, že se Vadí dost vám přátelíš to? S Palpatinem. To ne, ale něco je špatně. Palpatinovi mělo dávno skončit funkční období. Jsme ve válce, takhle bude rychleji dokončena. A senát mu dává Přesto se mi na něm něco nelíbí. Dávej si budu, pozor. Ale určitě se mýlíte. Tak jsem tady, Děkuji, kancléři. Děkuji, že jsi dorazil. Vojáci našli Grievouse. Ukrývá se souhvězdí Orion. Teď máme šanci ukončit Byl válku. Bych rád, kdyby si velel invazi. Znovu ještě mírněji zkusím, kdyby se to nehodilo. Ale na to musím být A to mistr. Je ta druhá skvělá Teď máme zpráva. Šanci ukončit Ale na válku. Válku. Aby se stal mistrem Jedi. Děkuji, nevím to co je říct. Slycha, Děkuji, nevím co říct. Věcí, že dáju. Ale dobrá, Anakine, Děkuji. Můžeš přesednout. Nevím co to říct. Přece není fér, abych nebyl mistrem. Omlouvám se. Anakine, posaď se. A co s Grievousem? To přece nejde, abych ne... Navrhuji, aby letěl Obi-Wan. Zkusím... Souhlasím. A já poletím na planetu Wookiee. Byla též napadena. Domluveno. Ať vás provází síla. To přece nejde, abych nebyl mistrem. To se v řádu ještě nestalo. Taky mistra nikdy nenavrhl kancléř, ale o tom jsem s tebou tak mluvit o čem nechtěl. Tedy? Tak o čem tedy? Rada má na tebe prosbu. Jsi jeden z mála, kdo má blízko ke rada kancléři po mě chce, a rada tě abych žádá, kdyby Palpatine dělal něco, o čem bychom měli vědět. Dobrá. Ať vás provází síla. Jen kdyby dělal něco nezákonného. Udělej to alespoň kvůli mně. Dobrá, ať vás provází síla. Musím tomu za každou cenu zabránit. Grievous se ukrývá na planetě Rahul. Zaletím tam se svou lodí mluvit? Zjistit podrobnosti. Jistě, generál Kenobi. Kancléři, mohu s vámi mluvit? Kancléři, mohu Samozřejmě, s vámi mluvit? O čem? Vím, že to asi nevíte, ale jde ano, nějak... Ano, říkali ti Jediové od Dartu Plagueisovi. Znova.
Zkusím ne, jako s filmem. Darth Plagueis byl první Sith-Lord, který obelstil smrt a zachránil své milované. Vše naučil i svého žáka, který ho potom ve spánku zabil. Je to paradox. S velkou mocí roste strach, aby si o ní nepřišel. Jednou. Moc ale Jediové ti to nenaučí. Sami to neumí. A padme zemře. Moment. Jak to víte? To vy jste sický císař. Mě? Moment. Jak to kdo zachrání padme? To vy jste sický císař. Mistře Windu, potřebuji s vámi mluvit. Přilétám v míru. Doplním palivo, ale tím dál. Tady, drží nás jako rukojmí. Jsou v desátém patře. Sám schovejte se nepřiznal. Vojáci jsou na cestě. Dobře, děkujeme. Děkuji. R4, ať Koudy přiletí co nejdřív. Vypadě se, vojáci jsou na cestě. Nazdár! Generál Kenobi. Vaša odvaha ma neprestáva prekvapovať. Jen se předveď, paňovko. Vybavím ho sám. Hrabí Duku ma naučil tie vaše triky. Mistře Windu, potřebuji s vámi mluvit. Palpatine je sithský císař. A víš to jistě, Anakine? Na 100%, sám se mi přiznal. Jestli říkáš pravdu, Anakine, pak budeš mistrem. Děkuji, a teď pojďte za mnou. Ne, ty zůstaneš tady, to je rozkaz. Děkuji, a teď pojďte za mnou. Zamířit! Rád vás vidím, Koudy. Co bude s Padmé, když mě zabijou? Pomoz mi, Anakine, a Padmé přežije. Mistře Windu, přišli jste mi říct, že už je Grievous mrtvý. Kancléři Palpatine, ve jménu republiky jste zatčen. Můžu znát důvod. Nebo mám říct Darth Sidiousy? Upřímně jsem vás čekal o něco dřív. Hod pod svícnem je největší tma. Půjdete s námi dobrovolně. Bez boje se nevzdám. Díky kámoši, ti moc nepomohli. A teď půjdete se mnou. Ne, ne, ne! Ukončíme to tady a teď. Bylo by nebezpečné nechat ho žít. Ne, prosím. Anakine, odstup. Každý má právo na soud. Odstup, sakra. Ne, potřebuji ho. Ne, takže takhle jenom... to je, žádnej soud, ty seš na jeho straně. Mistře Windu, prosím, přestaňte. Za to tě čeká stejný trest co jako jeho. Co jsem to udělal? Udělám, co bude třeba. S Bohem, Anakine. Hey. Co ta, jsem co to jsi udělal? Musel. Za to nás Jediové zabijou. Co bude třeba? Staň se mým učněm a naučím tě obrovský smrt. To pro vás mohu udělat, můj pan. Co bude třeba? Jistě, teď povstaneš, co pro vás mohu udělat, ne můj jako pane. Anakin Skywalker, ale jako Darth jistě, Vader. Zaletíš na Mustafar, ukrývají se tam separatisté, zabije a válka skončí. Jaká drzost nasadit mi parohy a přiletět sem? Ještě je tu jedna věc. Pánové, vše je zařízeno. Míří k vám můj učeň Darth Vader. Postará se o vás. Za mnou! Dorazíme je! Proveďte rozkaz 66. Rozkaz, můj pane. Co se děje? S Bohem, generál Kenobi. Ujistěte se, že je mrtvý. Vyhoďte to do luftu. Musím odejít odsud. Darth Vader, že? Už na vás čekáme. Prosím, teď císař.
Jména! Senátor Barbaro, Scaletto a senátorka Gringerová. Podle nového zákona jsou všichni senátoři na kolosu zatčeni. Čo je to za blbost? Ruce vzhůru! Pojďte se mnou, jestli chcete žít. Můžeme mu věřit? Buď já, anebo oni. Hej, stůjte! Co se to děje? Proč po nás jdou? O tom vám víc řekne můj přítel. Obi-Wan, co se to děje? Palpatine je Darth Sidious. Ovládá armádu a nechal zabít všechny Jedi. Já jsem poslední. To není pravda. Vale Organa zachránil mistra Jodu. Proč jsi nám o tom nepovedal? Prosil mě, ať to nikomu neříkám. Je na lodi senátora Organy, mistře Kenobi. Zaletím tam. Vy se vraťte na svoje planety. Našel jsem mistra Jodu v záchranném modulu Wookieů. Musel utéct, když ho vojáci přepadli. Mistře Jodo, rád vás vidím. Též vidím tě rád, Obi-Wane. Musí nás přece být víc. Co Anakin? Bohužel, Anakina potkal horší osud než smrt. Přidal se na stranu temna. To není možný. Tomu nevěřím. Bohužel, láska k Padmé ho přeměnila, když vidinu měl, že zemře. Co tedy budeme dělat? Poletím se utkat s Palpatinem. Ty zastav Anakina na Mustafarie. Mistr Yoda, vy jste přežil. Výraz překvapený máš. Vyřídím vás osobně. Pustí, Anakine. Jaká drzost nasadit mi parohy a přiletět sem. Jaký parohy? O čem to mluvíš? Palpatine mi všechno řekl. Chodil si za Padmé a ona je teď těhotná. Ale s tebou, ty troubo. Lžeš a za to tě trest nemine. Zemřeš. Nenuť mě k tomu, Anakine. Jste v pořádku? Připravte mi loď. Lord Vader má potíže. Zde je seznam lidí, co pomáhali Jediům. Zbavte se jich. Pan stavitel? Ano, přejete si? Pán Craig, já nemůžu financovat další váš film. Ten minulý neměl úspěch. Přejete si, pánové? Zdej to. Teď mám výhodu. Podceňuješ moje schopnosti. Vždyť si měl si ty porazit. A ne se k ním přidat. Musím ještě jednou bez toho křiku. Nenávidím tě! Já tě! Tamhle je, ještě žije. Nevím. Tak, jak je na tom? Je mi úto, pacientka zomrela, psychicky na tom nebyla velmi dobré, ale dvojčata jsou v poriadku. Dvojčata? Ano, Luke a Leia. Zemřela, nestihli jsme to. Ne! Bude lepší rozdělit je. Souhlasím. Dobrý. Se ženou si vezmeme holčičku. Ještě jednou se omlouvám za odvezu pouzdu. Luka na Tatooine. Jak si odevzdání? Tam na něj. Domluveno. Kdybys něco potřeboval ještě nějak upravit, tak klidně řekni, napiš, já pošlu.